Takže se nacházíme v tom autě, co přivezli na ty olověné baterky. Syn to s majitelem dával dokupy. Samozřejmě je pravda, majitel si nakoupil 10 baterek podle, já jsem mu tak poradil, je blbost, aby 4 baterky, když jsou vadný, aby tam nechal 6 dobrých a 4 dokupoval a za chvilku zničí ty nový, že jo. Takže opravdu dal na mý rady a koupil tedy všech 10, koupil nových a tím pádem jsem z mého pohledu dostal do lepšího viditelného standardu. Takže v podstatě, když byste chtěli vědět, jakou baterku nebo jaký baterky tam dal, tak vám můžeme i ukázat. Ale je to takový řešení, neřešení, jak už tam správně jste reagovali u toho prvního videa, když jsem to auto ukazoval, že prostě je to obrovská váha. Jo? To olovo je obrovská váha a vlastně tomu elektromobilu spíš přitěžuje, i když už ty baterie jsou technologicky na tom daleko líp. Přesto dochází k tomu, že ta váha tomu autíčku ten dojezd zkracuje. Takže je třeba vždycky zvážit, ty Lifepo nebo Lionky už jsou vlastně o polovinu lehčí. Samozřejmě Lionka zase hoří, že olovo vám může blafnout, ale není to tak jakoby úplně ostrý amperák, by nám asi k tomu řekl. A Lifepo 4 jsou zase drahý, ale svým způsobem více cyklů a je to nižší váha. Takže tam můžete dát vlastně dvojnásobek. Takže takhle ty autička nějakým způsobem jsou schopný je zase zpátky dostat do života. Já mu fandím, je to jeden z těch, který to autičko mají rádi, takže doufám, že se mu bude dařit a že bude jezdit a že nám pošle nějaký video, jak to autičko funguje. Takže Marechal s námi, přátelé.